Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude takový další tutoriál a dnes takže bude to o tom, že si ukážeme, jak udělat tak, aby ve stenčáři vám jezdili vlaky pozdě. Vlastně je to způsobeno programem generátor zpoždění a hned si to ukážeme. Takže když si tady stáhnete stenčář komplet, což už jsem na to tutoriál dělal, jak si to stáhnout, doufám teda. No prostě, tady máte aplikaci generátor zpoždění, tu spustíte. Tak, a tady máte prostě vlaky vyšší kvality, maximální zpoždění, nejčastější zpoždění. Tak, ale zatím se tady do toho pouštět nebudeme. Musíme nejdřív dát soubor, otevřít stanici. Třeba já jsem si tady připravil CDP Přerov F. Tak na to klikneme a otevřít. A teď tady to mačkat ještě nebudeme, nastavíme si všechno tady. Tak třeba vyšší kvality budou mít zpoždění, maximální zpoždění třeba já nevím, 2 hodiny. Já což už tak přehnám, ale prostě to bude maximálně 2 hodiny. A nejčastější zpoždění třeba, já nevím, 7 minut. A teď si tady můžeme vybrat kolem hodnoty nejčastější zpoždění, průměr obou variant, zpoždění z intervalu rovnoměrně. No tak já osobně používám většinou tohle, ale můžete si samozřejmě vybrat. Tak třeba rychlíky, ty už budou mít třeba, já nevím, jenom 90 minut zpoždění maximálně. A nejčastější zpoždění třeba bude 10 minut, třeba můžeme dát víc. Osobní vlaky taky třeba hodinu, 60, takhle. A nejčastější zpoždění, já nevím, třeba 5. A supravé lokomotivní tam třeba nedávám nic a náskok dávám třeba takhle 3 minuty. Tak a když takhle máme, tak stiskneme tady to. Nebo klikneme i na to a teď nám to tady zpoždění vygenerováno, nám to tady naskočilo. A teď se nám to tady ukáže, jaký vlak bude mít jaký zpoždění. Je jich tady strašně moc, jak vidíte. Takže třeba prostě vlak 923200 má náskok 1 minutu. A třeba nejvyšší zpoždění tady, třeba tady má, že 20 minut, je tady 26. Je 21, takže úplně pravidelně to jezdit nebude a pak třeba s tím křižováním, no ono to na ty jednokolejce bude zajímavý. Takže si to ještě musíme uložit. Takže teď to je takhle, ulož stanici. Takhle a ulož. Ano, chceme ho nahradit, aby se nám to plnilo. Takže tohle můžeme zavřít. A můžeme si otevřít stančáře a schválně si to zkusíme zahrát, jestli nám tam nějaký ten vlak přijede pozdě. Takže si najdeme CD Přerov F. To je tady. Takže počkáme, než se to. Tak a teď už nám tady začínají ukazovat to. A vidíte, že už to má 6 až 8 minut zpoždění. Jo, prostě osobák do Brna. Takže si klidně můžeme chvilku zahrát. Tak. Aha. Tady, šup. A tady to, jo, to jsou ty náhradní soupravy, ty bude potřebovat. A jinak teď, no, prostě jsem byl na výletě v Luhačovicích, nebo jsme jeli, tak byli jsme i v Chebu, i v Luhačovicích, v Českém Těšině, všude jsme s mamkou byli, jsme prostě prcestovali celý 2 dny vlakem. Takže jsem se projel tady do Luhačovice, tam krásně vymalovaný nádraží, to tam je super. Určitě jeďte se tam podívat, jsou tam lázně. A byli jsme i v Chebu, v Karlových Varech. Takže super výlet. A my si to tady můžeme postavit dál, protože vidíte, že to má zpoždění, tak aby se nikdo nezdržoval. A tady v Bojkovicích něco, nebo
Jo, to tady zbylnice, okej. A teď to je... Aha, tak tady. Zaveďte v pondělí. OK, takže pondělí, ano, tak to zavádět budeme. OK, a tady je... Jo, teď to nějaká... To je rychle, koukej. Tady má náskok 1-2 minuty. Takže vidíte, že to fakt jako pozdě jezdí, ještě se to když tak ukážeme ještě na jednom nějakém vlaku, který nám sem přijede. Tak to můžeme ještě postavit sem. Už jsme vlastně jeli od Uherského hradiště přes Kunovice až takhle tím rychlíkem zpátky a pak osobáka vlastně se vraceli do Starého Města u Uherského hradiště a pak jsme jeli nějakým rychlíkem do Pardubic nebo co. Jo. Aha. On se nám se úplně nevejde, ten rychlík. Tak ho zčíme. Jo, tady to jde. Tak co, bude něco nějaký? Ještě jiný vlak než tady ten. Super, tohle si tak vidíme. Vlastně když jsem tam byl, tak vlastně používají se tady ty dvě koleje, tady ta poslední se používá jenom na objíždění. Takže vím, jak to tam vypadá, je to hrozně malá stanička. No. Takže. Jinak tady to na normální díl je to prostě docela nuda. Příště já to natáčím zase. Jo, jsou prázdniny, takže já teď budu utát, nebudu tam mít kompa, takže budu jenom vydat ze železnice. Ale po prázdninách se do toho zase vrhneme. Takže... Veselý nad Moravou. Určitě, jestli se to sejde, tak bychom třeba ještě s Danem udělali nějaký challenge. Mě to teda hodně bavilo, i když jsem byl úplně strašnej. Tak halo, bude něco. 188, tady to je 43.08. A tak. 43.08. A tenhle je... Ten tady nechám zatím stát, zatím se... Tak, jo, jsou ty. Ach jo, na nic nám tady nejede. Tak to otočíme. Já teď tu se taky můžu otočit. Jestli jde správným směrem. Tak, tady se nám hlásí nějaký manipulák. A ten jde zrovna bez zboží, ale je to teda pořádnej manipulát, teda tohle to. OK. No, tím se zabývat teď nebudeme, je to jenom na rychlovku ukázka. Takže teď to můžeme stavit dál. A já chci normálně nějaký jako osobák nebo něco takového by nebylo. No nic, asi se ukončíme, protože jak vidět, tak ty spoždí, nebo ty osobáky tady jezdí docela pomálu. V Uherském hradišti, když jsme byli, tak bylo zrovna úplně plný nádrží, byla tam nějaká hydra, quattro nebo něco takového. Právě na to Brno, myslím, že to tady to zrovna 854. Aha. Čau. Jo, tady. Jsem takový. A nic, tak vidíte, že už bych měl zase jednu čárku v tom v
challenge, takže určitě zase prohraju. Jinak jsem našel, že když byste chtěli, tak můžu natočit Prahu hlavní nádraží, ale s novým GVD, s novým grafikonem. Je to ten letošní grafikon, takže tam je o hodně víc vlaků, než bývalo, než jako je na těch původních stránkách ke stažení. A já pořád čekám, že nám se něco přijede, ale asi se jim moc nechce. Tak to uděláme takhle, že to ještě zrychlíme. A jste fakt jako viděli, že ten, i ten druhý vlak bude zpožděný. No tak, šup. Tak, teď se nám tady hlásí už další konečně. A vidíte, že má zpoždění 7 až 3 minuty. Když nevím, proč tam je to, proč je to tam dvakrát, ale... Jo, aha, já už vím proč, protože já už to zkoušel jednou. Já jsem, když jsem to natočil, tak jsem si to vyzkoušel. Jestli to opravdu takhle funguje, no, tak to tam hod, jedu, jako dvě zpoždění, no. No nic, no, takže vidíte, že to funguje, že se vám takhle budou zobrazovat jako minuty. A pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Jo, ještě bych to neukončoval, ještě bych vám ukázal jednu věc, a to tady v nastavení. A tady písmo. A font čísla vlaku. To myslím, že se nechává úplně stejný. Jop, Stančář Hype. Jo, to necháte tak, jak to je. Ale font čísla koleje. Tady, když tam budete mít tadyto, tak tady budete mít takový ty divný znaky, přehlásky a tak. Aha, ztratilý souhlas. Tak bych si to mohl ještě zpomalit. Ne. A když tam máte Jobstenčář Hike, tak to máte prostě takhle. A když tam dáte... To si musíte stáhnout, tady ten je Stančář, je to na většinou na všech stránkách, kde se stahují tratě do Stančáře. Prostě upozorňuji na to, že potřebujete speciální fonty, což je tady ten. A když prostě to uložíte, tak to máte parádně hezky. Bez těch různých znaků. Jo, dělá se to tady v tom, v nastavení a v písmu. Takže tady to doufám, že se vám tady ty rady hodily a pokud se vám to líbilo, takže dejte like nebo odběr. Moc děkuji za 32 odběratelů, to bylo super. Pak ještě bych chtěl pořešit jednu věc, ale to nechám do nějakého jiného videa. A takže u příštího videa. Čau, čau.